Čau, zdravím vás u dalšího výživového speciálu. Čau. A dneska si ukážeme mysli. Vločky, jiný typy vloček. Lukášovo vločky. Řekneme si, s čím je můžeme kombinovat. Jestli s mlíkem, s tvarohem, s jogurtem. No a celkově, jak je vůbec používat. No a výživový speciál s číslem 30 může začít. Jdeme na to. Takže obecně, jak bychom měli nad těma vločkama a mysli vlastně přemýšlet? Co se týče vloček, tak jsou to většinou komplexní sacharidy. Mají hodně vlákniny, je to dobrá energie, používá se to například k snídaním, k svačinám, zasytí nás to. A co se týče třeba mysli, tak pokud to mysli je třeba s nějakým nasušeným ovocem, tak samozřejmě už jsou tam nějaký rychlejší cukry, je tam víc tuku a tak dál. Tady zrovna máme kompletně i s víc ořechama. Takže tam bude i víc těch tuků, jak přesně říkám. Tak. Jo? No jinak, co to vlastně vůbec vločky jsou? Vločky se vlastně vyrábí, když vezmu klasický ovesní vločky, protože těch typů může být více, tak vlastně se vezme oves, ten se nějakým způsobem napaří, slisuje se a de facto pak se vysuší a máme nějaký vločky. Nicméně nějaký těch typů, pořádný bytel vloček. Těch typů, přesně, těch typů může být víc, protože kdybyste tady viděli v detailu, tak vlastně tyhle ty vločky jsou takový velký a najednou tady vidíte, nebo i třeba já tady mám najednou trošku vločky jiné velikosti. A to jsou právě rozdíly, které už jsou ve výrobě, protože my vlastně to zrno předtím, než ho začneme napařovat a upravovat, tak vlastně ho můžeme ještě předtím třeba nasekat. Tím pádem máme vlastně takzvanou ovesnou krupici, což je třeba případ vlastně třeba těchto vloček. Ukážeme si to v detailu, ať to diváci vidí, ne, co tady držíš v ruce. Přesně, takže tohle to jsou právě třeba už jakoby vločky, kterým bychom mohli říkat, že to je ovesná krupice. A nebo něco podobného já mám vlastně tady. A rozdíl je vlastně v tom, že pokud už to já mám takto nařezané, tak vlastně ono to rychleji jímá vodu. A dokonce máme ještě jeden rychlejší. Jsou teda větší, že jo? Tady jsou vlastně celý ty obilky. Jo. A my máme vlastně ještě jeden typ a to jsou vlastně instantní vločky. A instantní vločky můžeme chápat jako vločky, které se dělají vlastně z mouky, z ovesné mouky. Takže oni se vlastně nějakým způsobem slisují a de facto pak, když je smícháme s nějakou tekutinou, s vodou, s jogurtem, s mléčným produktem, tak vlastně se vůbec nejrychleji nasáknou. Takže to je vlastně ten rozdíl, že někdo může preferovat ty vločky, řeknu, které jsou takhle celý, které samozřejmě pokud chci, aby nějak nasákly, tak to trvá trošku delší dobu, nebo můžu vzít vlastně tady tyhle sty. Se špatně polikají, nebo jo. Mně nevadí jako žádný, když to řeknu, jo, takže prostě... Já mám radši drcený, třeba tadyhle ty jsou, že jo, už drcenější, ty mám třeba doma. Ty jsou menší, přesně. Přesně tak, ty jsou menší, líp se polikají, líp nasávají právě tu vodu, jak říkal Lukáš, takže klasika, prostě můžete si to zalejit horkou vodou, dáte si do toho třeba odměrku proteinu a máte plnohodnotnou snídaní. Přesně. Jo, nebo kus ovoce ještě do toho můžete přidat. Je to dobrý, fakt přesně. Dobrý. Proč se vůbec vločky třeba tak často konzumují s mléčnými produkty? Tak ona ta situace je vlastně taková, že vločky částečně obsahují i kyselinu šťavlovou. A ta má řadu nějakých vlastností, bohužel jedna z těch vlastností je, že na sebe váže vápník a při jejím odstraňování z organismu vlastně my si ten vápník odstraňujeme také. Takže tím, že my vlastně zkombinujeme vločky s nějakým mléčným produktem, mléčné produkty jsou bohatým zdrojem vápníku, tak vlastně my si ten vápník zase doplňujeme. Takže proto se doporučuje... A když tam chybí vápník, nějaký... tak nám řídnou kosti a tak dále. Osteoporóza a podobně. Takže musíme teda říct, že u mužů je ta situace lepší jak u žen, protože my to vlastně vysledovat můžeme toto onemocnění právě už u starší populace, to znamená muži po andropauze a ženy po menopauze, kdy v České republice se toto onemocnění týká každé druhé ženy po menopauze a každého šestého muže po andropauze. To je dost. Takže to je docela dost. Takže právě proto holky by se měly docela dávat pozor na příjem vápníku. Jo, takže to je jenom, jakým způsobem je užívat, že bychom je mohli spíš doporučit právě s nějakým mléčným produktem, aby jsme trošku... No a teď to mlíko, negativní. Jaký doporučuješ třeba? Tak, no, já většinou mlíko nedoporučuju, protože já radši doporučuju právě jogurt. Ten důvod je hodně takový... Hodně se ptají diváci, jestli mají míchat třeba i protein. Teď se budou ptát určitě, jestli mají míchat vločky s mlíkem. OK. Mysli s mlíkem, obecně... jo? Je to takový jako normální, že jo? Prostě taky jsme si to dávali, jsme byli malí, že jo? Prostě... No, tak i někdy teď, lupínky, tady se nestíhá. Prostě
všechno s mlíkem, že jo. No, no ale že jo, mlíko není u malého dítěte zas až takový problém jako u dospělého, nicméně na rovinu většině to vadit nebude. Takže spíš řešte to, jestli máte nebo nemáte laktózovou intoleranci, to je jedna věc. Jestli máte nebo nemáte alergii na bílkovinu kravského mléka, že jo, logicky, když to mám, tak nemůžu mlíko. A pak řešte i další věc, což je zahlenění, což vám může samozřejmě mlíko způsobovat ve větší míře než už nějaký zakysaný mléčný produkt. Mm. Takže já třeba, co upřednostňuji, pokud mám vločky, tak to míchám spíše s jogurtem. S řeckým jogurtem. Třeba tady i s řeckým jogurtem, jo, to už je prostě to, co se zrovna koupí. Já mám reklamu prostě řeckým jogurtem. Takže to už je to, co se koupí, ale prostě je to v pohodě. No a někdy dělám i tu věc, že když nestíhám nějak nakoupit, protože že jo, někdy prostě situace je taková, že třeba dojedu z hor nebo z dovolený, prostě není nakoupený, no tak udělám jednoduchou věc, přesně, že vezmu vločky, zaleju je vodou a hodím do toho normálně syrovátkový protein. Takže vlastně místo toho jogurtu... To děláme i s Patrikem, Patrik si to dává normálně každý ráno, já to dělám skoro každý ráno, když potřebuji prostě se nastartovat, potřebuji nějakou energii na celý dopoledne, no tak tam hodím prostě 60 gramů třeba těch vloček, do toho se hodím 20-30 gramů proteinu. A je to vyřešený, že jo, no. Zaleju to prostě, než, samozřejmě, když to potom vystydne a stvrdne, tak se to už jíst nedá. Ale když to zalejete a dáte to, když je to teplý, tak je to úplně v pohodě. No a jaký máš třeba názor na takový ty snídaňový kaše a takový ty, je to dobrý nebo špatný? Ale beru to jakoby sacharidovou snídaní, to znamená, pokud někdo má, dejme tomu pohybovou aktivitu do nějaký hoďky a půl a dělá mu problém právě snídat nějaký bílkovinný snídaně, což jako většině lidí asi dělá, tak tam je můžeme doporučit. Nicméně asi bych je nedával jako standardní snídaně pro běžní lidi, kteří prostě potom jdou něco dělat, protože když se podívám na složení těch kaší, tak řada z nich má právě vysoký obsah jednoduchých sacharidů. Takže to se nedá úplně doporučit. Na druhou stranu, pokud vezmeme vločky, smícháme je s jogurtem, jo, s něčím třeba s oříškama, tak vlastně ta energie z těch vloček se nám vydrží využívat nějaký 3 až 4 hodiny. Jo. Takže dají se na internetu dohledat dokonce i grafy, jak vám to tam vlastně jde v krvi, a ty vločky mají poměrně příznivý čas, to znamená ty 3 až 4 hodiny energie. Vydrží. Jo. No, já osobně, jakoby, když si dám těch svých vločky, tak za 2 hodiny už mám hlad. A ty seš takový tohle. Já třeba, to hodně rychle tráví. No, já třeba když si dávám tu snídani z těch kaší, tak je to třeba na horách, že když okamžitě jdeme lézt nějaký hory, nějaký freeridy, tak vlastně tam je to jako dobrá snídaně, ale já si to většinou míchám, že vezmu tu kaši a nasypu si do toho ještě nějaký vločky, takže to trošku zpomalím a jako na pár hodině to vydrží, že jo, než pak člověk dostane nějaký hlad. Ukážeme divákům i ty mysli z detailů. Můžeme ukázat mysli, samozřejmě. Zkusíme to porovnat třeba s těma vločkama. Dobře, vezmeme vločky a mrkneme se na nutriční složení a obdobně se podíváme vlastně u mysli. Tak jo, takže moment. Tak. No. Tak, když se díváme vlastně na složení, tak vidíme, že vlastně konkrétně v těchto vločkách máme nějakých 56 gramů sacharidů. U těch vloček to může kolísat, že někde jich máme třeba 60, někde i 65, takže záleží prostě, jak je to trošku připravováno, kolem těch 60 se to většinou motá. Já když si dám 100 gramů, tak už to nesním, jako už je to už hodně. Už je to dost. No. On to ještě nakyne, že jo, tou vodou, jak si to člověk zaleje. Takže doporučuji kolem těch 50-60 gramů takový max, no, co se dá najednou smíst asi. Přesně, jo, to už, ale to si pak každý musí vyzkoušet. Pak kulturisti to mají horší, když mají celý pytel smíst za den a ještě bez vody, že jo? No, že je super kompenzace. Právě, a tam už může být problém třeba i se stravitelností rostlinných typů bílkovin, takže někdo, třeba citlivější, komu to dělá problémy, tak může si tam třeba přidat trochu proteázy, jo, což je zase enzym, který by mohl pomoci. Ale když jdem porovnávat dál, tak vlastně vidíme, že má to zároveň nízký obsah jednoduchých cukrů, to znamená, máme tady pouze 1 gram. Nemá to nic, no. Nemá to nic. Klasicky jak obilovina. Sladký to nebude. Sladký to nebude rozhodně, jo. Bílkoviny 12 gramů na 100 gramů, což je takový standard, že jo, u těch obilovin. Co se týká tuku, tak tady máme vlastně 8,4 gramů, takže máme tam samozřejmě i určité množství nenasycených mastných kyselin, takže nedá se říct, že by to bylo prostě špatně. Když to ale porovnáme vlastně s mysli, tak vidíme, že nám v mysli, nebo v tomto konkrétním mysli, klesl celkový objem nebo obsah sacharidů na 43% zhruba, lehce nám stoupil obsah jednoduchých cukrů,
což právě může být způsobeno tím, že tam bude přidáno nějaké ovoce, jo, sušené. No, určitě tady něco bude. Takže když se i díváme vlastně dál, tak vidíme, že tam máme prostě kromě určitého spektra oříšků, tak tady máme sušené jablko, jo, takže tam vidíme, že jednoznačně nějaké jednoduché sacharidy budou. Když se podíváme na obsah vlákniny, tak je opět trošku nižší, ale když se podíváme na obsah tuku, tak ty jsou jednoznačně vyšší a je to logické, protože konkrétně toto mysli obsahuje ořechy. 18% ořechů, což ořechy. Je poměrně dost vysoké množství. To je vyloženě na ořechy. No, takže je logicky z toho důvodu tam... Ale bylo tam omega 3, že jo? Bylo tam omega neříkám, 6. že by to bylo prostě špatný. Jo? Prostě to má jiný složení a zase nás to může zasytit třeba na trošku delší dobu. Je tam trošku víc energie, že jo? Takže možná bychom mohli rozbalit a ukázat, jak vypadá vevnitř, že ono není dovnitř vidět. Jak chceš, tak můžem klidně. Tak ho rozbal, tak ho rozbal. Tak já to tady takhle natrhnu. Tady máš asi ten. Tady mám taky. Tak. A ukážeme takhle. Divákům, aspoň k tomu čučneme, jestli tam jsou ty ořechy cítit. Takhle to rozdělám, zase sáček se zipem. Ale je tam toho jo, je tam dost teda těch ořechů. Jsou tam jabka. Skoro 20% jsou skoro ořechy. Vidět nějaký jabka v tom, sušený asi, že jo? Mm-hmm. Nebo co to je? Jo, sušený jabka, ořechy pekanový. No voní to, teda nádherně. Jako fakt kokos tam cítím. Jo, ty ořechy jsou teda cítit hodně. Nádhera. Hned bych si dal, čověče. No, jako fakt to voní fakt parádně. A říkáš s vodou lepší, jo? Ale já to nejradši dávám s jogurtem, jo. Ale prostě pokud má někdo rád mlíko a zase nepije, já nevím, 10 litrů mlíka týdně, tak jako asi bych prostě neviděl úplně problém, že si tam trochu mlíka, že o 2 deci dá. Jo. Takže? Stejně by se měli mít snídaně pestré, takže asi taky není úplně vhodný každý den ráno mít tu stejnou snídaně, jakože mlíko a mysli. Jo. Měli bychom to prostě střídat. Střídat, vlastněčka, někdy vejce. Někdy vejce, někdy prostě slaný snídaně. Jinak samozřejmě vločky obecně můžeme považovat za poměrně dost vhodné zdroje sacharidů, dost i zajímavé zdroje vlákniny. Takže jednoznačně můžeme doporučit, pokud je nepoužíváte, doporučení by mohlo být. A pokud být nesnídáte, určitě začněte snídat. No to má strašně lidi, co mají obezitu třeba, no. tak nesnídaj, jo, a začnou snídat a okamžitě to tělo začne pracovat. Okamžitě začnete schazovat nějaký ty přebyteční tuky, protože to tělo nastartujete hned od rána, není v deficitu prostě. Netrpí. Přesně. Výhoda je samozřejmě obsah celé řady dalších látek, takže nejsou tady samozřejmě vylistované, ale když se podíváme klasicky na mysli nebo na to složení někde, tak tam kromě toho, co je tady vylistované, tak tam máte i vitamíny B komplexu, najdete tam vitamin E, najdete tam lecitin, najdete tam celou řadu různých minerálů. Takže je to opravdu potravina, která je docela dost zajímavá a myslím si, že by neměla chybět na jídelníčku. Takže ty ji doporučuješ. Výborně. Ještě bychom se dostali, mě zarazila trošičku cena, tebe taky, těch myslí. Tady jo. Tenhle ten pytel, který má 650 gramů, jestli si to pamatuju dobře, no, jo. Tak 650, stojí nějakých no. skoro 160 korun. Což je docela což je docela dost a výhoda toho oproti klasickému mysli, asi že tam není úplně tolik těch jednoduchých cukrů, si myslím. To je jedna, je tam vysoký obsah těch ořechů. Takže tam nedávají nějaký ty Ečka přidaný, nějaký... Je to možný, jo, ale na druhou stranu zase, kdo si s tím chce pohrát, tak de facto stačí koupit nějaký kvalitnější vočky, jo, a namíchat si to prostě sám, ale už je to práce. Přesně, takže je to čas, prostě... nějaký stojí čas. A já si myslím, že i diváci, zákazníci, tak prostě mají radši, když už to mají takhle prostě namíchaný. Ne není každý. To, není to ne pro každýho, každý. Ale prostě myslím si, že svoje zákazníky si to najde. No, prostě. Takže tohle určitě i já ochutnám, i Lukáš. Voní nádherně, jako to fakt tady parádně. No, to a parádně. Do toho mysli já si teda přidávám nějaký to ovoce a protein, že jo, samozřejmě jako třeba 80 si do toho dáte. Můžete i větší, že jo. Já většinou požívám taky 80, normálně tam šupnu, já třeba necpu jako 20-30, ale nějakých 15 si tam třeba hodí. A dá se to teda dělat buď s tím, že se to zaleje teda vodou, nebo se to dá hodit do hrnce a nechat to trošku povařit, že jo, normálně má se ta voda odpaří, máte z toho takovou kaši, že jo. A nebo kdo to chce s jogurtem, tak pokud používáte třeba ty velké vločky neřezaný, tak tam je lepší to nechat třeba odstát trošku, aby se jo, to vlastně... Jo, nechte to třeba přes noc v lednici a ono se to nasaje trošku nasaje a je to, do toho. Je to lepší. To jsou takový prostě zvlhčený potom a líce se to samozřejmě poliká. No, protože oni jinak jako jí mají tu vlhkost nejpomalej, jakoby tady z těch typů.
Přesně tak. No dobře, no, tak jsme to asi probrali všechno. Ještě k cenám. Tenhle ten malý pytlíček stojí nějakých 30 korun, což je srovnatelný. Což je srovnatelný normálně, když si koupíme nějaký M-ko vločky, jo, klasický v krámu. Jestli budete kupovat nějaký M-ko vločky, tak si kupujte opravdu ty co nejvíc nasekaný. Myslím si, že to je modrý obal zrovna. Jo, ty asi nevíš, já si občas kupuju, teďka teda používám tyhle ty, předtím jsem normálně používal to M-ko. Ale jsou úplně na prach, ty jsou úplně nasekaný a říkám, dobře se to poliká. No a nebo tady máme ten velký pytel, to je vlastně 3 kilo a ten stojí nějakých 160 korun. Takže stejně jako ty mysli, no a zase vám to vydrží dlouho, že jo? Tohle jo, jako 3 kilo než člověk zkonzumuje, to je jako docela... Na pár měsíců jako, snídaně. Asi jo, no. Tak jo, tak to bude asi všechno pro dnešek. Doufám, že jste se třeba něco zajímavého dozvěděli. Určitě nám zase do komentářů napište, jestli používáte mysli, jestli snídáte a co snídáte. Všechny komentáře si přečteme, hoďte nám palec nahoru. No a my se těšíme samozřejmě u příštího výživového speciálu. Zatím ahoj. Čau. No a my to jdeme ochutnat, Lukáši. My to jdeme ochutnat. No. Ale já to udělám jinak. Já to tady trochu vysypu do toho tvýho. Jo. A vybereme si z toho ty, tam je i pistácie. Ne, to jsou ty... Jo, je tam. No. Já to chci taky. Tady. Normálně pistácie. Já chci taky pistácie. Ochutnej. Tady, z toho. Já jsem chtěl pistácie. Jo, je tady. No, to jsou ta fakt. Jako těch oříšků? Je tam hodně. No. To jsou tam různý typy. Výborný. Výborný. Tak na to jsem se těšil. Já taky. A voní tyjo, ten kokos. Tak si nějaký odsypej, no. No jo. Když ti to tak chutná. Na hlavu. Na hlavu. Jako Petipilo. Čau. No.